Jsme dneska v uzavřeném městě po víkendu. Nouzový stav pokračuje, nebo respektive začal nový. A jak vy to vlastně vidíte, je správný, že jsou zavřený okresy, že tenhle ten okres například je zavřený, je to dobře? Já si myslím, že to je v pořádku a myslím si taky, že už to mělo být zavřeno hned po Vánocích, když ta situace nastala a virus se šířil. Ale vzhledem k tomu, že to je hlavně politická situace, tak pořád někdo čeká na to, co řeknou v Praze nahoře. Já už jsem třeba před 3 týdny telefonovala na hygienu a ptala jsem se, proč jste nezavřeli tu a tu budovu, když je tam takový velký výskyt nemocí. No, to my musíme počkat, až co řeknou nahoře. Dokonce jsem telefonovala i na kraj. Chtěla jsem mluvit s hejtmanem, ale naštěstí jsem zjistila, že místo náměstek, první náměstek je můj spolužák Dalibor Blažek a ten mi řekl, my nemáme žádné pravomoci, musíme počkat, až co řekne vláda. Tak já to vidím jako velký politický boj, předvolební teď, a vůbec si neuvědomují, že virus si fakt nevybírá politickou stranu, ale hodně životu tady u nás. Hodně životu. Myslíte si, že lidi si uvědomili konečně jakoby závažnost té situace, že začali dodržovat víc rozestupy v obchodech, víc nosit roušky, kde třeba nemusí? Nebo... Já si myslím, že my dva si to uvědomuje velmi, velmi dobře, protože i jsme si nasadili roušku v autě, jezdíme spolu a jinak je to taky o velké bezohlednosti a nezodpovědnosti lidí. Hlavně. Jaký máte třeba v obchodu? Já jsem si občas všimla, že když je třeba fronta u pokladny, tak lidi mají pocit, že když teda je tam ten 1,5 metru, že vás můžou nebo že vás můžou jako předběhnout, nebo vnímáte něco takového, nebo vy třeba tu zkušenost nemáte? Ano, občas to vnímám, ale já jsem taková, že klidně řeknu, máte mít za mnou 2 metry. Takže já se nebojím, ale u nás v těch Františkových lázních, my jsme z Františkových lázní, tak my to vnímáme trošičku jinak a myslíme si, že máme takový trošku zodpovědnější lidi u nás, jinou skladbu lidí. Mm-hmm. Jak to cítíte? Myslíte si, že to je těmi lázněmi, že tam je více lékařů nebo lidí pracující ve zdravotnictví? A nebo je to menším městem? Čím to může být? Je to menší město, je tam spoustu starousedlíků a jezdí k nám bydlet nebo stěhují se k nám takový, myslím si, movitější lidé. Protože to patří mezi docela takovýto vyhlášené město Františkovy lázně, takže asi je to jiná skladba lidí tady u nás. Čili možná více je tam možná lidí, kteří jsou schopni vzít za sebe zodpovědnost a chovat se tak. Určitě. To myslím si, že jo. My jsme neměli ani žádné vánoční trhy a když jdete po městě v jakoukoliv hodinu, tak tam nepotkáte moc těch hloučků, ale někde jo, to jsou mladí. Mladí jsou nezodpovědní. To si myslím, že mladí taky jsou nezodpovědní a roznáší nemoc. Pokud se jich to potom nedotkne v rodině osobně, tak jim je to jedno. A jak vidíte teďko, myslíte, že bude nějaký ještě odliv lázeňských hostů? Tedy on už samozřejmě je, ale jezdí tam ještě nějací... No, mám informace, že v některých lázeňských domech jsou pacienti, ale tak na 20% a hlavně Františkovy lázně byly na cizí klientelu. Zaměření na cizí klientelu, hlavně Němci, a ti tam nejsou. Takže naříkají. A už je to dlouhá doba, kdyby lidi byli zodpovědní hned na začátku, tak už jsme otevření a už můžeme fungovat. A myslíte si, že když se zpětně říká, hodnotí, kdo jsem, nebo proč je tady největší, nebo jedno z největších rizikových míst kolem nákazy. Říká se, že jednak za to možná mohou hosté, kteří přijížděli právě do lázní, nebo pendleři, případně potom plus, teď se reviduje, jestli i ty trhy a další, možná jestli trošku brzo na to revidovat, takhle zpětně. Já, co mám informaci, tak vím, že o prázdninách my jsme neměli nikoho, nebo strašně málo lidí pozitivních, a vím, že do lázní to přivezlo pár lázeňských hostů, kteří o tom samozřejmě nevěděli, a tak se to potom tam rozneslo. To mám informace, ale protože nikam nechodím, s nikým se nestýkám, tak jenom říkám, co vím. Ale kolega, ten má informaci stejnou, přímo z lázní. Takže může to být, začátek byl
od lázeňských hostů a pak už se to šířilo vinovitě. Co byste teď, jestli se můžu zeptat, doporučovala vlastně lidem do budoucna, aby jsme se z toho co nejrychleji dostali? Já bych chtěla poprosit všechny, aby byli zodpovědní, ohleduplní a byli šťastní, že tady nejezdí tanky, že se tady neválčí, že všichni mají teplo doma, že všichni mají vodu a mají v podstatě co jíst. A to ostatní je opravdu úplně vedlejší, protože nemoci nevybírá ani bohatýho, ani chudýho a ani politickou stranu. Vy jste taky z Františkových Lázní? Ano, ano, rodák. Tak jak vidíte, jak to vidíte, tu situaci, třeba rozdíl mezi Chebem a Františkových Lázní? V Chebu pracujete, že? V Chebu pracuji, ve Františkových Lázních tam je víc parků, takže lidi hodně času tráví samozřejmě v přírodě, ale je tam znát, že spoustu lidí z Chebu třeba vycestují právě do Františkových Lázní, takže tam je hlava na hlavě. Zrovna včera jsem se tam byl projít na Americe a tam opravdu samý chebáci pomalu auta jsem viděl. Teda co, znám ty lidi. Ale jinak, že by byl rozdíl, teď jsme v situaci, kdy covid je prakticky všude. Takže já třeba souhlasím s tím, jakože zavřít se to mělo, ale zase nevím, jestli to pomůže už teďkon. Protože teď mi přijde, že to je strašně už pozdě a že ti policisti zrovna v těchto mrazech se mohli využít i jinak. Mělo se to stát dříve, ale nevěřím, že ta uzávěra, že by to pomohla ta britská mutace, to už je i jinde po republice, co jsem nějak zjišťoval, nebo slyšel, četl a podobně. Takže tak. Ale rozdíl vyloženě v chování. Mě třeba zaujalo, že tady v Chebu je vietnamská minorita a ta se opravdu chová celou dobu zodpovědně a třeba i pro naši školu dodali zadarmo roušky, nic za to nechtěli. A opravdu i v létě se chovali zodpovědně, zatímco Češi často vedli spory ještě v srpnu, roušky ano, roušky ne, ve světě měli jasno většinou, tak jsme se chovali tak, jak jsme se chovali. No. A tu nezodpovědnost vidím i dnes prostě. Ta furt trvá. I tolik mrtvých, kolik tu už bylo, tak jakoby pro ně znamenalo jenom číslo právě, bohužel. Takže myslíte, že od nouzového stavu teďko vlastně, nebo nejen od nouzového stavu, i od té době, kdy vlastně ta krize je v chebské nemocnici větší než obvykle, tak teď těch pár týdnů, kdy to kulminuje v Chebu, takže se chování Chebanů zase až tolik nezměnilo, co se týče, nebo trošku vidíte nějaký malý posun? Tak samozřejmě se mohly objevit nějaké změny u nějakých jedinců, ale co takhle nějak znám lidi, nebo co vidím takhle, tak většina těch lidí, co dodržovala nějaká opatření, tak dodržuje pořád. A pak jsou tací, kteří nedodržují nic. To znám i lidi, kteří mají příznaky, třeba jeden kamarád, jako mi říkal, že má příznaky covidu, super člověk, ale prostě šel do té práce. A jestli někoho nakazil, mohl nakazit. Tam je možná i chyba, že se netestuje prakticky vůbec v těch zaměstnáních. No. Takže vy jste třeba jste pro, aby když potom se děti vrátí do školy, aby byly testovány vlastně předtím, než budou chodit, že? Ano, jsem jednoznačně pro teda. I učitele asi? Jo, samozřejmě. Jasně. Proč myslíte, že se to teďko ještě nedělá? Už je možný vlastně jednou za 3 dny, aspoň teda ty testy. Myslíte, že to bude stačit? Nebylo by lepší každý den, nebo když jde někdo do práce? Nebo jak byste si myslel, že by to mohlo pomoct, když jsme se dotkli těch? Pokud to nebudou ty testy do těch nosů, s kterými budou mít teda rodiče, co si myslím, hodně problémy, a budete třeba ze slin, tak čím častěji, tím lépe, ale ty 3 dny by to bylo asi optimální. Ale ono, tady ta opatření nám pomohou jako zpřístupnit, otevřít školy, ale bude se to šířit dál prostě. Takže pak bude důležité, aby se dodržovalo to, co se má, když někdo bude mít covid, tak aby neposílali to dítě třeba do školy. To se taky může stát, že to dítě má nějaký kašel a děti je normálně posílají do školy a dělají jakoby nic. Jak to řešíte? Většinou, no. Zavolá se rodičům. No. Zavolá se okamžitě ráno rodičům a odveďte se. No, ale nejde jenom o děti. Je to hodně o spolupráci s rodiči. Pokud ti rodiče na to nějak kašlou, tak bohužel my moc nemáme těch pak taky. No. Bylo tady i kolegové ve škole, kteří byli nemocní.
a chodili do práce s tím, že nemůžou být doma, protože nemají peníze potom. Takže to ekonomika, tím by se měla vláda zabývat, když lidé nemají, nemluvím o nás učitelích, my naštěstí pracujeme, takže peníze máme za to, ale je spoustu rodin, zrovna ti Vietnamci, kteří nepracují a fakt nemají peníze. Takže by vláda měla koukat na to, na tu ekonomiku a těm lidem pomoct. Mm-hmm. Čili větší možná dávat víc, třeba když je někdo negativní, zvýšit ten příspěvek, když někdo musí, teda pozitivní, když no, musí to asi, ne, nebo? Já si myslím, že 14 dní, když bude někdo doma 14 dní, tak to nikoho nezabije. Mm-hmm. Protože jsem viděla debatu a prezident lékařské komory řekl, když má někdo rakovinu, tak je doma rok, dva roky. Takže určitě to nezvýhodňovat. A my ve škole učíme finanční gramotnost a lidé by měli vědět, že by měli mít nějakou zásobu. A když mají na cigarety a na nový telefony, tak budou mít i na chleba s máslem. Protože v podstatě toho člověk ke svému životu moc nepotřebuje. Dnešní stav společnosti bych řekl, že tomu právě nenahrává, že jsou jiné hodnoty a lidi, jak dokázali přežít třeba nevím, někde ve válce, někteří lidi u Stalingradu, tam pomalu jedli i hlínu, někteří byli... Podrážky od bod, kožení. Přesně tak. Tak dneska ti lidi jsou hodně síčkaní a prostě já chápu, nechci to zlehčovat, vím, že mnozí přišli o práci, pak nebo je nějak znemožněna ta práce, je to obtížnější, ale fakt vidím i tu, na druhou stranu, tu sobeckost těch lidí, jak prostě nevnímají to, že nějaká ta opatření jsou bohužel zapotřební. Ještě jste řekl, měl ty hodnoty, že jsou jiný hodnoty dneska, jaký jste myslel například, že se změnily hodnoty lidí? Tak jednak teď to bude znít pro ty, co zažili komunismus, trošku jako urážka nebo nadávka, kolektivismus, že v dnešní době je extrémní individualismus, že jsou lidi sobci a myslí hlavně na sebe, aby prostě oni se měli dobře, ale znám lidi, kterým je jedno, že nakazí třeba rodiče a to je fakt smutný jako. Já jsem sice mladý, ale jako jednak zodpovědnost i vůči různým těm svým kolegům, ale rodičům taky, tam je na místě. To je číslo jedna. No. Individualisti, že jsou. Kolektivismus versus individualismus, ano. No, že u těch Vietnamců třeba já vidím, že tam je nějaká soudržnost zároveň, že myslí na druhé. Na prvním rodina. Místě je rodina. No. Ve Vietnamu. A tady ne, na prvním místě jsem já. No. A ještě na jaře jsem si naivně myslel, že když se začínají nosit třeba roušky, samozřejmě člověk ví, že ta pandemie jednou skončí, ale myslel jsem si naivně třeba, že by se to ujalo ty roušky a respirátory jako někde v Ázii. Že pro ně je to slušnost, když třeba někdo je nemocný, tak si jí nandají tu roušku. Ale tady se z toho stalo politické téma, bohužel, a to můžeme vidět i u toho nouzového stavu teď, jak před pár dny se vyhlašoval, nevyhlašoval. A prostě z některých lidí mám i dnes, 15. února, pocit, že oni si fakt myslí, že když se všechno rozvolní, že ten virus ustoupí prostě, bohužel. Neustoupí. Jako je mi jasný, že pod tím videem možná budou někteří lidi nadávat, já si toho jsem vědom, ale prostě je to podle mě tak. Já, když čtu třeba nějaký články na internetu, ty diskuze, tak mě šokuje, jak se ti lidi změnili, jak si, nevím, před covidem lidi si nadávali kvůli politice. Ale bylo to takové kultivovanější, ne jako nějak příliš, ale dneska opravdu to nejhorší z těch lidí vyvírá na povrch. A to mě právě trošku děsí. Já z vašich slov, řekla bych s obou, vnímám trošku, že vlastně jakoby ta pandemie, že ten problém možná není jenom ta pandemie, ale že jakoby ukázala spoustu věcí, které byly pod povrchem a teď jakoby vyhodila nahoru celkově společensky, politicky. Vnímám to správně? Určitě jo. No, jako spoustu těch problémů vnímám, ať už problém v komunikaci nebo v mezilidských vztazích, tak to jenom prohloubilo, nebo se aspoň ty problémy více ukázaly. Ono, komunikace jako problém, to... Můžeme vidět problém v komunikaci uvnitř vlády, uvnitř politických stran, vláda nebo opozice. Stejně tak i u nás, mezi námi. Jako my si musíme uvědomit, že to není jenom o to říct, Babiš je zlej, nebo to, teď nechci hodnotit, jestli je to pravda nebo ne, ale
i když třeba vláda dělá něco špatně, tak si uvědomit, že na každém z nás je ta zodpovědnost prostě, že můžeme tomu pomoci, aby se ten virus nešířil dál právě. No. Ne, vláda za to může. To říká většinou opozice. My za to můžeme. Celkově, no. My lidi. Na každé úrovni by se dali najít nějaké chyby, no. Takže to vypadá, že vlastně my tu demokracii zastupitelskou vnímáme tak, že i naše problémy, které vlastně s tím přímo nesouvisí, dáváme, hážeme vlastně na krk těm politikům, jenom si vybíráme, které jsou horší. Dá se to tak možná trochu i? No, mě vždycky, já jsem studovala teda ještě za komunistů a vždycky si vzpomenu na to, když jsme se učili, co to je, myslím, že Engels nebo Marx, teď nevím, Marx, Engels. Že napsali definici, co to je demokracie, že to je respektování pravidel a zákonů společnosti, ve které žijeme. A to jsem už tenkrát říkala, ale to je chytrý, to je pravda. Mm-hmm. No a najednou se otevřely dveře a tady je demokracie a každý si může dělat, co chce. Tak přece proč bych měl nosit roušku? Proč bych měl zůstat doma, když jsem nemocnej? Mm-hmm. Já chci do práce. Takže to není demokracie. Demokracie je respektování pravidel a zákonů té společnosti, ve které žijí. To jste řekla hezky s tím Maxem Engelsem. Oni tím, že ta jejich potom se to zvrtlo v ideologii a tak, tak vlastně spousta myšlenek, které oni měli a které byly vlastně velmi chytrý, oni byli myslitelé, že? Tak se potom zvrtla. Dneska je máme zakotvený jako nějaký prostě zlý pomalu Hitlery, takže... Ale pár věcí bychom si měli i od těch, který pak nemáme rádi asi za toho, ale tady jdou nějaký kolegové z kameru. Jejda. Čekám nějakou? Když si přečteme Dickense, tak prostě víme, jak na tom byli lidi, tak jako chápu tady to hnutí, jakoby, co z toho vzniklo. Ale já už to točím teda, aby jsme si ušetřili čas. Tak bychom měli asi zakončit nějak optimisticky, ano. Protože je to stresující doba, ale měli bychom hledat ta pozitiva, být na sebe hodní a hlavně zodpovědní. No, zodpovědní. A radovat se z toho, že nám svítí sluníčko, protože to je slunce v duši i hned. No. No a vyzvat asi všechny občany, jako opravdu vydržte to. Kdyby to měsíc mělo být striktní a ani jsme nesměli vycházet z domů, tak se to vyplatí. Já nevím, proč mají takový problém všichni. Protože se necítí demokratičtí. Asi. Tak jo, tak děkuju. Tak ještě něco řekl, za teď mám pocit, že jsem se vás neušítila o nějakou otázku, že byste si... Vesmě si řekla všechno, že to je... O Františkových lásních versus skep, o uzávěře, že vám vlastně to nevadí, jsme taky řekli. A ještě bych tam řekla, že teď radnice... Ne, to neřeknem, to říkám vám. Teď přijde radnice sem, jo? Když už jsem právě vyzývala i toho mýho kamaráda z kraje, aby zavolal starostovi, ježiš, proč to nezavřou, když tady je tolika nemocnej. Tak teď přijedou, když je to zavřený, když se o nás v televizi mluví. U nás se nikdy nemluvilo o západočeském kraji a o Chebu už vůbec ne, vy to víte dobře, ne? No já vím, no. Já vím. I když je počasí, tak tam ani Cheb neukážou nikdy. Takže buďme zdraví hlavně. Buďme všichni zdraví a využijme tuto situaci, abychom se třeba v něčem zdokonali, ano. Něco nového se naučili a byli silnější. Dobrý den. Je to všechno hrozně rychlý. Vy už mě berete, neberte mě. Buďme všichni zdraví, to bude asi poslední message. Buďme zdraví. Buďme všichni zdraví a hlavně zodpovědní, že jo? A ohleduplní. Přesně tak. Tak, už to tak, vypněte, já tady... tak já vám moc děkuju.